Přeji vám všem krásný dobrý den a za chvíli se tady objeví můj kolega Honza. A my si dneska budeme povídat na téma, jak poznat, že je vztah na konci a že už není možné ho dát dohromady. A myslím si, že to je téma, které je poměrně zásadní a často si o něj píšete, často ho řešíte. Tak si dnes s Honzou rozebereme takové základní momenty, které jasně signalizují, že vztah už je na konci. Tak Honzo, já tě tady vítám. Ahoj, Leni. Máme krásné téma, uvozovka, krásné, protože je to téma časté, jak už jsem tady avizovala, a lidi se na nás často obrací právě v momentech, kdy nevědí, jestli už z toho vztahu mají odejít, jestli je to konečná, dá se to opravit, nedá se to opravit, tak mě určitě budou zajímat tvoje zkušenosti z praxe. Tak, moje zkušenosti z praxe, to řeknu úplně na začátek, co mě teď napadlo, je, že ty lidi to mnohdy už vědí. Akorát samozřejmě jsou tam různý procesy uvnitř, některým brání tomu si to buď naplno připustit, nebo to rozhodnutí udělat, ale je to úplně v pořádku, protože mnohdy, jako pokud vztah trval delší dobu, tak se v něm můžeme držet v uvozovkách i proti svý vůli, bylo tam hodně investovaných emocí a prostě máme právo na to ještě nevědět. Samozřejmě... Tak ono, jestli kromě toho je tam nějaká hypotéka, jsou tam děti, jsou tam nějaký vazby rodinný, že jo? Takže ono jako se asi taky z toho vytrhnout celkově z toho mechanismu rodinného není úplně jednoduchý. A teď, když už přejdeme teda k tomu, na co ses mě ptala, já jsem si tady dával dohromady několik různých takových ukazatelů, které nám můžou poradit v tom, jestli teda to má cenu nebo ne. Když bych začal, co mě tam první napadá, tak to je taková jako už ztráta, absence nějakého společného záměru, nějaký společný vize, kterou tu ty partneři mají. Na začátku, když spolu ty dva lidi začnou chodit, to může být třeba cestování nebo trávení společného času jakoukoliv formou zábavy a podobně. Postupně to jde třeba do té vidiny společného bydlení, budování rodiny a podobně. Ale je tady vždycky něco, co chtějí oba a po čem jdou, co je tak nějak drží dohromady. A jakmile tohleto vymizí a najednou já, když se zastavím a zamyslím se, tak si řeknu, ty, ale já tam nic vlastně takového nemám. Mě tam jako z tohohle hlediska, my tam nemáme už nic, co by nás nějak drželo dohromady. To je takový ten jako tah, takový ten vítr, který je prostě žene asi jako dopředu a já musím potvrdit, že podle mě to je i důležitý v těch debatách, jo? Že potom, když máme tu společnou vizi a máme to stejný, to směrování, tak potom máme s tím druhým ty dobrý debaty, že sedíme u snídaně a x hodin se bavíme o tom, já nevím, jak uděláme si novou zahradu, nebo co všechno budeme dělat s dětma. Vlastně je to takový neustálá výživa toho vztahu, když ta vize tam je. A máš pravdu, že v momentě, kdy to tam není, tak asi si každý hledá potom podle mě zcela přirozeně svoji vlastní vizi a začnou se ty lidi rozcházet. A chtěl bych říct, že to bude věc, která by neměla mizet nikdy. To je úplně jedno, jestli ty lidi jsou mladí, nebo jestli už jsou v důchodovém věku, protože i v tom tam můžou něco mít. Že si třeba začnou teď cestovat, že tam mají ty vnoučata. Společní seriály v televizi nebo pořady, to je jedno, ale mají tam něco, co jako je drží spolu. Tak, tak to s tebou naprosto souhlasím, když to tam tohle chybí, tak mi ještě napadá, jestli to teda jde jako napravit. To asi jde, když ty dva by se chtěli jako ten vztah zachránit, což samozřejmě není tématem úplně tady toho videa, ale asi ten moment, kdy by si řekli, hele, tak pojďme si najít něco společného, tak asi tam taková ta poslední záchrana možná by tam mohla zafungovat. Já myslím, že jo, protože oni se mnohdy tak říkají s odloupnou, aniž by si třeba uvědomovali, že si odlupujou. Jo. A najednou se zbudí a řeknou si, sakra, tady je něco špatně. Ale nechci o to přijít a ten druhej taky ne, tak potom to je o nějakém vědomém dialogu, uvědomění si těch věcí. A mnohdy najednou to můžou zase jako společně najít něco, po kousíčkách zase začít. Jasný, tak to máme takový ten první moment. Co nás tam napadá dál? Potom, když už jsme teda u těch spíš jako mentálních otázek, tak mě tam napadá i nějaké společné hodnoty. Společné hodnoty typu, že mě opravdu jako ve vztahu nekompatibilita se tvoří ve vztahu ve chvíli, kdy třeba jeden z partnerů je vyloženě nastavený na výkon v práci, profesi a rodina jde pro ně úplně stranou a druhý partner řekne, ale já bych prostě rodinu v tuhle tu chvíli chtěl. Je to takový nejtypičtější případ, kdy ty dva si to můžou uvědomit klidně po několika letech vztahu, najednou přijde ten stav, kdy ať už žena nebo muž chtějí trošku ten životní směr hodit na tu výhybku třeba té rodiny a ten druhý ještě vůbec ne a nemůžou se v tom sejít.
A to jsou tak zásadní věci, že to může vytvořit v podstatě nepřekonatelný rozdíl. Určitě. Mě tam i napadá možná ta nekompatibilita i z hlediska toho, těch duchovních a materiálních, takový jako duchovno versus materiálno, že ten jeden může mít to, že prostě pro ně je důležitý mít to auto a mít ten krásný barák a hlavně ty hmotné materiální věci, což nemusí být nic špatného, ale v momentě, kdy to máme na prvním místě a máme vedle sebe člověka, který kouká hlavně na to, aby měl klid na duši, aby se cítil dobře, aby byl vyspalý a nevyčerpaný, tak si myslím, že taky v tom vztahu to pak začne zájemně jako skřípat, že se začnou ty lidi možná i omezovat a pak podle mě to i narušuje tu společnou vizi, protože... Věřím tomu, no. Bude to takový plíživější, možná ty partneři si na začátku nechtějí připustit, že to by mohl být důvod toho rozkolu, protože si řeknou, ale to přece není tak zásadní. Ale ono se to pak promítá čím dál víc a ty dva si toho vlastně čím dál víc i všímají na různých situacích. Přesně tak. A ten rozdíl v tom materiálním pojetí a spíš jako toho nastavení na ten klid vnitřní a na tu pohodu. Určitě. Mě tam pak napadá asi další velký téma, to je fyzická přitažlivost, že v momentě, kdy ty dva tam přestanou mít fyzický kontakt, může se stát, že si i takzvaně přestanou vonět, že ta chemická přitažlivost tam prostě vymizí a dlouhodobě už to vlastně nejde nastartovat. Já jsem se často v praxi setkávala s tím, že klientky třeba od začátku se tak nějak jako přemáhaly a myslely si, že se to nějakým způsobem jako po nějaký době jako zlepší, ale nezlepšilo se to, ale vlastně dlouhodobě ta chemie tam prostě nefungovala, tak si myslím, že to je taky asi zásadní moment, který nějak značí, že ten vztah asi pro nás není úplně jako v pořádku. Taky si myslím, že to je zásadní. Tam samozřejmě otázka, jestli to tam nebylo už na začátku úplně, když řeknou, jo, na začátku to tak bylo 6 z 10, tak už, už ten začátek nebyl na takový úplně úrodný půdě. To, že postupně ta chemie se vytrácí, si myslím, že právě může být způsobeno i těmi jako jinými okolnostmi toho mentálního charakteru. Takže tam, když ty partneři by zapracovali na této otázce, tak najednou to může být zase lepší. Dost často vím u klientek, že se chemie vytrácí ve chvíli, kdy mají pocit, že mají slabýho muže, který se třeba v tom středním věku dostane do určitý pasivity, přestane vidět nějaký svůj smysl, seberealizace a podobně, třeba i v práci se mu nedaří. Přestane se hýbat a oni z něj cítí najednou tu slabost a to, že to musí táhnout oni. A to bývá častá příčina toho, že ta přitažlivost upadá, protože ten muž jako kdyby chtěl záchranu od těch žen. Ale myslím si, že to může být i naopak, že často ženy v momentě, kdy mají děti a kdy si řeknou, tak už vlastně teď to řeknu jako ošklivě, mám to všechno jistý, mám tady ty děti, manžela, tak třeba přestanou dbát na sebe a já si myslím, že jako muži jsou pořád na ten vizuální dojem a chtějí mít vedle sebe ženu, která je nějak jako přitahuje a pokud se žena o sebe nestará, tak zase nemůže úplně čekat, že tam pro toho muže bude přitažlivá. Jsem rád, že jsi to takhle srovnala a je to přesně tak a hlavně tomu muži to vytváří pocit, že ona se už nesnaží, protože on jí za to nestojí a bude to zase to bude naopak. Jo, ta žena si to zase bere do osobní roviny, on je tady pasivní na gauči, já mu za to ani nestojím, aby se zvednul a něco se sebou dělal. Takže tam pak, kromě toho, že tam vidí tu pasivitu toho partnera, která není příjemná, tak zároveň si to bere osobně a už se tam vytváří propast. Takže můžeme říct nějaká dlouhodobý nesoulad z hlediska té chemie a nedostatek dotyku. Ano. A ono to může být, teďka nemluvíme jenom o těch, jako těch intimnostech, ale je to i obejmutí, to, že ty lidi ráno, když se uvidí, tak se obejmou, dají si pusu. To tam prostě vůbec určitě, není. Určitě, protože naopak zase mi někdy stane, že klientka zmíní, že má pocit, že partner na ní sáhne jen ve chvíli, když chce sex, což taky pro ní to jako pocitově není dostačující. No jasně. Jaký další momenty máme, které nám třeba můžou takhle signalizovat, že ten vztah je na konci? Já často pokládám otázku, ať se zamyslí ten klient, jaký emoce vlastně ten jeho vztah drží. Na jakých emocích to stojí, nebo co ho v tom vztahu drží. A ve chvíli, kdy začne odpovídat otázky typu, jako vlastně mě tam primárně drží strach, že bych zůstal sám nebo sama, nebo pocit viny, že ten partner tu beze mě nezvládne a nezmiňují na začátku to, já ho mám vlastně ráda, je tam láska, jsou tam i tyhle emoce, ale dominují tyhle spíš negativnějšího rázu, takové ty blokátory odchodu, tak to už jako ukazatel, že tady asi úplně to není dobrý. A je to asi ten moment, kdy je dobrý začít pracovat na sobě z hlediska toho emočního, a třeba s námi nebo s kýmkoliv a uvědomit si, že ty bloky jsou tam z nějakého důvodu, je zapotřebí na sobě zapracovat, aby jsme byli schopní z toho vztahu odejít. Mě tam právě i napadá takový ten moment, kdy lidi mají ty výčitky, mají tam ten pocit hanby, že to vlastně nezvládli a že jsou ty špatný, který opouští ten vztah.
A já si myslím, že to je tady hodně o tom, že jsme nějakou dobu měli spolu být a nemusí to být tak, že ty jsi špatný nebo já jsem špatná. Ano, určitě. Ale je to o tom, že jsme tady měli nějakou zkušenost, nějakou dobu jsme spolu šli a je stále v pořádku se vlastně jako rozejít. Je to takový ten vědomý rozchod, teď už se taky o tom mluví naštěstí čím dál tím víc, ale uvědomit si, že to není o tom ukazování na toho viníka. Já přesně tak a zase dost často těm klientům říkám, protože jako kdyby oni někdy měli potřebu mít opravdu adekvátní důvod toho partnera opustit. Jo? Víte co, kdyby on mě mlátil, tak je to jednoduchý, nebo kdyby nás zadlužil, ale tam nic takového není. Já říkám, ale tím měřítkem toho jste vy a váš pocit spokojenosti v tom vztahu. A pokud jste dlouhodobě nespokojená, jste z toho unavená, nešťastná, nebo nespokojený, unavený, nešťastný, tak samozřejmě to můžete udělat citlivě, můžete o tom rozmluvit, ale nejste povinný v tom být. Vy nepotřebujete nějaký obecně uznávaný vyšší důvod. Jo? Prostě tak. Je to to, jak vy se cítíte. No je to možná takový to právě, že se člověk by měl orientovat na to a přiznat si, že je v pořádku, když já se někde necítím dobře a nemusím. Není to hned o tom, že bych byla já nějaká špatná, prostě se v tom necítím dobře z nějakého důvodu. A často se mi stává, že klienti, který já provedu tím rozvodem, rozchodem, a pak třeba začnou žít sami, tak mi zpětně řeknou, takhle přesně já najednou se cítím skvěle a bylo to něco, co já jsem nedokázal popsat, ale cítil, jako už vlastně až zpětně chápu, proč se v tom vztahu cítili tak špatně. Protože když jsou o samotě nebo jsou pak v novém vztahu, tak až ten moment vlastně vidí ten obrovský rozdíl. Jo? Že tam vlastně v tom vztahu předešli, byli v takové jako nepřirozenosti a byli v nějaké formě, která jim nebyla vůbec vlastní, ale jak to byli dlouho, tak už možná měli pocit, že to je jako normál. A potom se často ptám úplně jednoduchou větou, tak jak to je teď, kdybyste v tom vztahu měli být další 10 let. A když vám řeknu, ježiště, to bych se zbláznil. A navíc, pokud mluví, že jsou s typem partnera, který jim říká, změň se hlavně ty, já jsem v pořádku, já tady nic nebudu měnit, to ty tady jako tyhle ty věci moc prožíváš, nebo jsi hysterická, nebo jsi slabý a podobně. No, jako neochota přijmout to, že za vztah jsme zodpovědní oba, že oba tam máme zrcadla a vždycky to bude o obou. No tak potom, když se položím takovouhle otázku, oni řeknou, tak to bych nedal, tak to je taky jako celkem jasný dost signál. Jasný ukazatel. No. A já si myslím, že i jasný signál je to, co jsi i zmínil, ještě vlastně k tomu, když mám vedle sebe člověka, který není ochoten být jako růstový v tom vztahu a který není ochoten vidět zrcadla. A to si myslím, že vlastně i o těch konfrontacích a taky se s tím často setkávám, že mi klientky říkají, ty naše hádky vlastně končí pořád stejně. Ty seš nějaká divná, ty seš emoční, ty tady furt chceš něco řešit, ale já jsem v pohodě a ty si to vlastně vyřeš. A vlastně ten druhý nedokáže z těch konfrontací vytěžit to, aha, tak tady tobě něco vadí, tady jsme každý nějaký a pojďme teda najít, jak se v tom vztahu jako posunout. Není tam ten růstový vlastně charakter. No, pojďme oba. Přesně tak. A pokud to tak nechce, ten partner, jednoduše nekompatibilita. Netřeba analyzovat a nemá on náhodou pravdu, nejsem já fakt tak divná. Nekompatibilita. Třeba zrovna ten člověk si najde potom novou partnerku, který to takhle bude vyhovovat. Že ona třeba nebude chtít tolik rozebírat a nebude chtít třeba tolik na tom vztahu pracovat a hodí se třeba k tomu člověku. Ano. A ona partnera, který bude přijímat všech emocí víc. Přesně tak. Napadá nás ještě nějaký znamení takový, já jsem tam zmínila, že ty konfrontace, že doopravdy se lidi asi cyklí v těch hádkách. Mně tam možná napadá poslední věc a to je taková opakovaná nevěra a ztráta té důvěry. Ztráta té důvěry. To asi. Párkrát, že se to dá a pak že vám ten klient řekne, já teď už to nedám, teď už to je na mě moc. Že asi se tady pak nějak jako snažit přesvědčit, že tak teď už teda už bude hodnej a i když tady bylo 15-20 nevěr, nebo samozřejmě i ženy taky bývají nevěrné, není to jenom o mužích, tak je pravda, že ta důvěra je asi něco, co ve vztahu by mělo být a je na tom, je to takový ten základ toho vztahu, aby lidi se mohli tak jako položit a důvěřovat si vzájemně, je podle mě hrozně důležitá věc a pokud to tam není, tak asi je to taky ten moment. Tak já děkuju za příjemný povídání. Myslím si, že jsme to téma hezky vyčerpali, že nás asi nic víc tomu nenapadá. A budu se těšit zase příště. Taky děkuju a budu se těšit.